Dámy a pánové, vážení přátelé, dneska jsme si přizvali na naší školu triků experta samotného Honza Bubníka, který vám předvede how to air loop. Honzo, pojď nám k tomu něco říct, pojď nám ten trik vysvětlit. Co je třeba udělat? Hlavně se říct o tom, že když jsi na špičce, hlupeš se, musíš mít potát, od těba se dívat zhruba 20 cm nad hladinou. A potom dva tyto modrázu na napnutý ruce, jako ten. A to je základ úspěchu. Honzo, ukaž nám popsaný trik ještě jednou pro zopakování v jednotlivých fázích. Takže základ, jo. Taky jde rebra. Aha. Dívám se drobnější tmu nahoru. Aha. Fáze dvě. Ty odskoku na napnutý ruce. Paráda. Takže teďka jste viděli how to air loop podání Honzy Bubníka. Díky, Honzo. Za málo. Stavte se zase. A v další části našeho pořadu vám ještě Honza ukáže how to space Godzilla. Oh. Oh man. Myslím, že další nápady na sebe nenechají dlouho čekat.